Milí deváťáci, ačkoliv se vám tady už krátí doba působnosti na naší škole, tak máte tu čest být prvními uživateli naší nově pořízené učebny Robotel. Je to už druhá učebna, kterou máme. Jednu už využíváte tady ještě nahoře. Nově budete moci a vaši následníci využívat učebnu i tady u nás dole. Učebnu jsme pořídili díky místní akční skupině Boskovicko Plus, která v rámci třetí výzvy pod 48. výzvou integrovaného regionálního operačního programu pro vzdělávání nám umožnila podat projekt a vzhledem k tomu, že jsme v projektu uspěli, tak potom i vlastní realizaci celé tady této učebny. Učebna bude primárně využívána pro výuku cizích jazyků a následně, pokud budou tady volná okénka, tak se může chodit do ostatních předmětů i do informatiky. Důležitou informací, kterou bych chtěl ještě předeslat, je, že teda bylo pořízeno 25 počítačových žákovských sestav, byly zajištěny možnosti tvorby tady těchto obsahů a termín realizace byl letos na jaře. Takže na závěr jenom, než předám slovo paní učitelce, bych zopakoval, že teda tato učebna byla podpořena z evropských prostředků přes IROP a prostřednictvím masky Boskovicko Plus jsme ty prostředky získali a mohli realizovat. No a teď už bych dal slovo paní učitelce, znamená, co paní učitelko? So look at the board, take your earphones and we are going to listen to the story.